takhle tažení. Prý byla taková zima, že koně, i když se pohybovali, měli úplně promrzlou kůži. Pak se jim prý dalo rovnou za pochodu uříznout kus masa ze slabin. Koně kvůli zimě nic necítili a když začali krvácet, krev okamžitě zamrzla a zacelila ránu. A koně šli dál. Mohlo se jim vyřezávat masa neomezeně. 40 tisíc polomrtvých vojáků, pouhý zlomek z původních 600 tisíc, se dostalo až do Vilniusu. Ve městě, které trpělo nedostatkem potravy, tisíce vojáků zemřeli hladem. Další tisíce podlehly tyfu a sněti v provizorních nemocnicích. Silnější vojáci odnášeli ty slabší z přeplněných domů a nechávali je venku zmrznout. Počty se liší, ale pravděpodobně jen 4 až 5 tisíc z původních 40 se dostalo z města živých. Napoleon nebyl jediný vojevůdce, kterého zradilo nepředvídatelné počasí malé doby ledové. V roce 1588 se španělské válečné loďstvo pokusilo napadnout Anglii. Proti jejich 130 lodím bylo do Lamanšského průlivu vysláno 197 anglických plavidel. Španělé měli silnější děla, Angličané zase lepší flotilu. Po 5 dnech byly boje ve slepé uličce. Pak Angličané vyslali 6 zápalných lodí přímo do španělské flotily, kterou se tak podařilo rozprášit. Španělé byli poraženi a navíc jim Angličané zablokovali cestu zpět domů. Jediná reálná možnost byla obeplout britské ostrovy a zamířit ke Španělsku. A pak se pokusit o další útok v roce 1589. Vzhledem k tomu, že Španělé přišli na nejvýš o 6 až 7 lodí ze 130, vypadala tato možnost přijatelně. Ale z výsledné plavby se stala odysea tragických rozměrů. Španělské loďstvo se dostalo do oblasti nízkého tlaku. A když k něčemu takovému dojde v Lamaňském průlivu, může to být opravdu velmi vážné. Vítr dosahoval rychlosti hurikánu. Některé vlny dosahovaly výšky 6 až 9 metrů. Byly to obří vlny. Jako by to samo o sobě nestačilo, teploty výrazně poklesly. Už na podzim mrzlo. Někteří lidé umrzli počátkem září. Něco takového se často nestává. Vysoké vlny smetly Španěly přes palubu do ledového Severního moře. Plavidlo za plavidlem naráželo do skalnatého pobřeží Skotska a Irska. Na pobřeží byly vyplavovány stovky mrtvých těl. Tisíc Španělů zahynulo. Bouře zničila 56 španělských lodí a ty, které se dostaly až do Španělska, byly v tak strašném stavu, že musely být rozebrány na dřevo. Pro Anglii znamenala porážka Španělů triumf, který je od té doby oslavován. Nicméně za španělské ztráty může hlavně počasí. A Angličané si to uvědomují. Na jednu z medailí vyražených na památku vítězství nechala královna Alžběta vyřít nápis Bůh svým dechem rozprášil nepřítele. O 200 let později se hrála malá doba ledová znovu klíčovou roli v historických bojích. V roce 1776, téměř o 6 měsíců poté, co americké kolonie vyhlásily nezávislost, byla situace neútěšná.
George Washington a jeho rozpadající se armáda vydali New York Britům a přesunuli se do Pensylvánie. Zdálo se, že revoluce je v troskách. Washington věděl, že pokud do konce roku přesvědčivě nezvítězí, pak je velká šance, že se na jaře rozpustí nejen sníh, ale i jeho armáda. Na Štědrý večer vydal Washington rozkaz k nečekanému útoku přes řeku Delaware na britské hesenské žoldnéře v Trentonu ve státě New Jersey. Kvůli malé době ledové však byly ohroženy jakékoliv šance na vítězství. Na rozdíl od současnosti tehdy bývala řeka Delaware často pokryta ledem. Podle historiků je slavný obraz Emanuela Luceho až překvapivě realistický. Zdá se, že v tomto případě je romantický výjev pravdivý. Řeka Delaware byla tehdy pokryta ledem, všude samý led. Dnes už k tomu téměř nedochází. V těchto oblastech je voda málo kdy studená natolik, aby na ní byl kolem Vánoc led. Obraz Luceho je poměrně realistický v tom smyslu, že zobrazuje led jako fyzickou hrozbu. Někteří vojáci dokonce popisovali, že kolem trupů lodí, na kterých pluli, se hromadil led. Prostě byla taková zima, že se led lepil na lodě. To znamená, že řeka mohla zničit celou vojenskou akci. Uplynulo 9 nekonečných hodin, než Američané řeku přepluli. Washington se obával, že zpoždění zmaří šanci na moment překvapení, který je pro jeho strategii klíčový. Dva vojáci během pochodu k Trentonu umrzli. Vánoční útok však přece jen ochromil nic netušící žoldnéře a zachránil tak revoluci. Vojáci George Washingtona vyhráli bitvu o Trenton, protože zvítězili nad počasím. A výhra nad počasím dala Američanům naději, že skrze podobné oběti nakonec mohou tuhle válku opravdu vyhrát. V roce 1815 vstupovala malá doba ledová do svého 5. století. James Madison byl americkým prezidentem. Kongres se připravoval na vyhlášení Indiany 19. státem Unie a Andrew Jackson vedl 4000 mužů k vítězství nad Brity v bitvě o New Orleans. V roce 1815 také došlo k jedné z nejstrašnějších přírodních katastrof, jaké země zažila. V éře sopečné aktivity, která podle některých vědců způsobila malou dobu ledovou, se blížila jedna z nejsilnějších erupcí. Ta ovlivnila už tak nevyzpytatelné klima do té míry, že nastal takzvaný rok bez léta. Začalo to 5. dubna hrozivým burácením na ostrově Sumbava v Indonésii. Na severním pobřeží Sumbavy se tyčila Mount Tambora, 4 kilometry vysoká sopka, která měla být vyhaslá. Jedenáctého dubna Tambora vybuchla. Horních 1200 metrů bylo vystřeleno do oblak a přitom se do atmosféry dostalo 150 kubických kilometrů popela. Toto je erupce 2000 metrů vysoké hory svaté Heleny v roce 1980. Tambora vychrlila 100krát více popela. Mluvíme tu o něčem, před čím erupce hory svaté Heleny vypadá jako neškodná petarda. Bezprostředně po výbuchu zemřelo na Sumbavě a sousedních ostrovech 70 tisíc lidí. Brzy se ale počet obětí zvýšil na 90 tisíc. Do atmosféry se dostalo obrovské množství popela, který nestoupal jen vzhůru, ale hodně vzhůru, až 25 kilometrů vysoko do atmosféry.
Klima nezmění jen samotná výbušná síla sopky. Jde hlavně o množství síry, které se dostane do stratosféry. Protože plyny oxidu siřičitého reagují s vodní párou a vytvářejí malé kapičky kyseliny sírové. Ty odrážejí sluneční světlo do vesmíru a zemský povrch se ochlazuje. Uplynuly měsíce, než výbuch Tambory ovlivnil zemské podnebí. Prvním bizarním příznakem toho, že se v atmosféře něco děje, byly sněhové srážky v zimě roku 1815. V Maďarsku si všimli, že sníh je hnědý, což bylo zvláštní. V Apulii, na jihu Itálie, kde obvykle nesněží, měli najednou červený sníh. Mnohobarevný sníh byl neobvyklým důsledkem popela z Tambory, smíchaného s vodní parou, vysoko v zemské atmosféře. Blížilo se léto roku 1816 a následky výbuchu Tambory dopadly na nic netušící obyvatele Evropy. Existují záznamy o jakési prašné mlze a také o chladném a nepříjemném dešti. Představte si, že je léto a přitom je celou dobu ošklivě. Přesně tak to vypadalo v severní Evropě. V roce 1816 se Evropané stále zotavovali z napoleonských válek a znovu se stávali závislými na zemědělských zdrojích, kterých ovšem nebylo mnoho. Chladné počasí zdevastovalo úrodu kontinentu. Lidé opět začali hladovět. Ti, kteří přežili, byli oslabeni kvůli nedostatku jídla. Nemoci se šířily ve velkém. V Irsku vypukl tyfus, na který zemřelo 100 000 lidí. Tahle situace přímo souvisela s rokem bez léta. Historie, tentokrát pozitivnější, byla psána v jedné z nejodlehlejších částí Evropy. V létě roku 1816 odjel básník Percy Shelley se svou 19-letou ženou Mary Shelleyovou a přítelem Lordem Byronem na dovolenou na pobřeží jezera Ženeva. Jindy by chodili na túry nebo se projížděli na člunu, ale tehdy v létě byla pořád zima a šero. Protože byli spisovatelé, rozhodli se uspořádat soutěž o nejstrašidelnější ducharský příběh, aby si ukrátili čas. V to léto Mary Shelleyová napsala Frankensteina. Na začátku příběhu o Frankensteinovi nějaké monstrum vylézá na arktický led. Na konci knihy monstrum opět šplhá na led. Vyvolává to velmi mrazivé pocity. Je jisté, že to souvisí s počasím, ale vládlo ve chvíli, kdy Mary Shelleyová knihu psala. V Evropě přetrvávalo pochmurné počasí, které mělo za důsledek hladomor a epidemie. Lidé už byli na pokraji sil. Ve Francii vzbouřené davy napadaly vozíky s obilím, mířící na trh. V Anglii hladovějící drancovali město za městem a drželi v rukou transparenty s nápisy chléb nebo krev. Ve Švýcarsku zoufalí venkované zadržovali na hranicích ruské náklady obilí. Vlády Evropy nebyly schopny poskytnout lidem jídlo ani útěchu. Desítky tisíc zemřeli hladem, stejně tolik lidí prchlo z Evropy v naději na lepší život v Americe. Na opačné straně Atlantiku ve Spojených státech se ovšem také projevily důsledky výbuchu Tambory. V červnu, 14 měsíců po erupci, se obloha nad Novou Anglií mrazivě zatáhla. Teploty poklesly pod bod mrazu a na severovýchodě 5 dnů nepřetržitě sněžilo. Lidé byli v šoku. Normálně v červnu nesněží, možná prší, ale nesněží. Lidé si zapisovali do deníků, jaké je letos divné počasí. Sníh se držel sporadicky celý červenec a srpen. Na jezerech ve Vermontu se tvořil led. 30 cm dlouhé rampouchy ulpívaly na okapech domů a stovky čerstvě ostříhaných ovcí umrzly. Každá zima zničila tisíce plodin. 75% americké kukuřice bylo zničeno. Na severovýchodě začaly problémy se zásobami jídla a ceny zemědělských produktů vyletěly nahoru.
Byla taková zima, že z oblohy padali mrtví ptáci. Pro farmáře